No le quise hablar. Что? А? Ну что, позди. Плоч. Ставим. Я с ним зайду сам. Я с ним зайду сам. Я с ним зайду сам, я стыдок тоже. Co dělat, víš? Jo. Já si to zajdu sám, Vlasko, víš? Půjdeš se na... Ale až potom, bo ještě by měl být jeden díl Simpsonů. Že teď mají cool styl. Fuck. Jako? Aha, tak si dobrý. Ale řekni na rovinu, já do trojky nechodím. Já Takže to znamená, že dneska může popít s náma, jo? No, asi. Paráda, ještě tam mám 8 piv, 10 a ještě jeden 2 litr. Ale to, jestli dneska u tebe bude spát, to bude výhoda, budeme na bouli. Tak ji pozvu. No. Dneska je pátek, takže do školy si tam nejde. Dneska si chlastá. Je pátek, Magluši, mají svátek. Dneska chlastáme na tý. Jak oči. Okay, dobra. Dobra, a ciao.
Gdzieś tak byś spinkał jeszcze. Co? Wszystko na nic dobrego. Tu mam procent. 65, no dobra. Come on.
Napíchaj po stupku. Bueno. Thank you.